První ráno na lodi je krásnej 6:20 a já je úplně nadšená, že vstáváme. Už jsme odvázaný. Připravení na odjezd, já taky všechno vím, jak se to dělá. Teda odvázen, odendaná elektrika, odendaný ten... Odendaný můstek. Můstek, přesně. Zaplí všechny rádia a navigace. A já je krásně klidná. No, rozhodně. Nějaký poslední slovo před smrtí? Nedělej si z toho srandu. Láďa nerespektuje, že každá věc má na lodi své místo. Už mi tady chtěl kabely házet. Na stůl. No teda, že se nestydím. Ne, do kabelový skřínky. No a teď kvůli tomu nemůže najít brýle. Jo, přesně. Tak můžem, vyplouváme. Takže prostě odvážeme. Odvaž oba provazy vepředu. Hurá, vyplouváme. Mezi C1 a C2. Jo, teď to mám na sebe, počkat. Fuj, tady, úplně na konci. Ved nás byly asi dvě parkovací stání. Kolikže? 1003 to bylo. Rád bych obětoval drobet drahocenného moku místním bohům Poseidonovi, Neptunovi a jinému mořskému bohu. Ať je na nás milostivej a nezlobí. A trošku obětuju i sobě. Dej si taky. Tak co, budou na nás hodný bohové? Snad. Takže, povol úplně červenou a vymotej ji, aby byla volná. To je tady jaký pěkný. Tak, máme volnou červenou. No. Teď povolíme tuhleto vymotej. Ještě kousek. No, stačí. Úplně. Tak. A teď, když budeš trubet povolovat. A můžeme pro motor. Tak mi řekni, co s těma lanama. K čemu slouží tohle? Jak to dostat někdy? Čekaj. To je krásné. To je krásný tichoučko. Teď už je to krásný tichoučko. Ještě furt nevím, co, jak se tady s tím pracuje, jak z toho nechce. Jak se ti to zatím líbí, Jája? Ale jo, jenom nevím furt ještě, co k čemu slouží a ne, jsem z toho nervózní. A jak se co ovládá a tak. A na to přijde, viď? Já doufám, že ty to víš. Jo, takhle, si to, takhle ty to myslíš. Já už řídí. Naučila se nastartovat. Au, dostal jsem ráhnem. A jdem, jak jo. Se ti to líbí? Zatím, dobrý, zatím nefouká, tak je čas se to pochopit. Ale už mi říkala, že se blíží loď, aby jsme nenabourali. Tam letá. No, budeme to mít těsný.
jsme skoro zabydlený. Jaja to tady organizovává. Už jenom ty brejle najít a jsem spokojená. Jo, nemůžeme najít brejle, dvoje, asi budou někde spolu. Jinak paddleboardy už máme skoro nafouknutý. A už jsme ujeli 8 mil. Jedeme teď kolem Bašky, to je tady leto město. A jedeme o dvě zátoky dál, kde bychom měli potkat naše kamarády, s kterýma jsme se úplně náhodně si napsali, že jsme tady. Přistáli jsme na ostrově Goli, což by měla být bývalá vězeňská ostrov a tady těžili kámen. A vedle nás se učí parkovat. A jinak tady jsou vedle nás naši kamarádi a příbuzní, který jsme potkali na moři. Tady ta loď. Docela by mě zajímalo, jestli ta kamera je vodotěsná. Pojďme to zkusit. Natáč. Super. To je dobře. Co když to bude student? Bude. Brrrr. To je to dobrý. Možná jsem si měl dát mobila z kapsy. Tak tohle je naše lodička. A takhle vypadá pod vodou. Láďa už se krásně spálil. To jsou pomluvy. Tenhle kaktus kvete. Štěrka. Těch je tady strašně. A Ríša tamhle objevil v jednom z těch domů kozu. My už jenom bobky. Jinak je to strašná náhoda, ale potkali jsme tady Ládivu sestřenici s rodinou, který dokonce parkovali o místo vedle nás v přístavu, což jsme netušili dopředu. Akorát jsme se tam včera nepotkali, protože oni vyplouvali dřív. A potkali jsme se až dneska. Jo, na moři. Ale pták. Nickem, nickem. Jinak tady na tom ostrově tak bývalo ještě v 80. letech vězení. A od té doby to tady chátra a tamhle běží ještěrka. Ale fakt bych chtěl dělat v tomhle tom hicu, tady pracovat celý den, to musí být paráda. Ještě bez vody.
chuchuí. Hej, mám plnej nos. Tak jaký to je? I prd. Studený?